Tady v mobilu mám 53 rychlých otázek pro Tomáše Satoranského. Tomáši, díky, že jsi udělal čas. Jdem na to. 53 rychlých odpovědí. Co bys dělal, kdybys nehrál basket? Hrál bych asi jiný sport. Řekl bych tenis, kdybych hrál. Tvoje nejsilnější basketbalová stránka? Týmovost a přehled na hřišti. Nejslabší? Pojď. Střelba? Ne. Střelba z driblinku. Aha, ok. Jaký jsi kapitán? Tak doufám, že dobrý. Já si myslím, že už s těma klukama jsem delší dobu a mám takový to sebevědomí, že si můžu dovolit říct některé věci, kterými má člověk třeba problém, a snažím se být spravedlivý jako kapitán, takže doufám, že dobrý. Hmm. 3 vteřiny do konce zápasu repre, kdo je podle tebe ideální zakončovatel? Potřebujete koš? Tak sebevědomě řeknu, že já, protože jsem se moc krát nemýlil v těchto situacích nároďáku, až teda kromě Bosny v posledním zápase. Ale já si tady fakt hodně věřím a kluci věří mě, takže ta situace pro mě vždycky vyplývá tak přirozeně. Výborně. Kdo je největší tvrďák v nároďáku? Nejtvrdší hráč? Tyjo, řekl bych Boči. Počkej, fakt? Boči je nejlepší hráč, který sloní pro pivoty. Toho si vždycky vybírám, protože se samozřejmě o něj každý rozbije. A jak to říkal Jirka Velš, není to žádný ořezávátko prostě. Wow. Kdo je největší módeman v repre? Módeman? Jakože kdo dá nejvíc jako na módu, na styl? Komu trvá nejdíl se převlít všetně? Řekl bych Lukáš Paliza, a ten na to se čeká pořád. A myslím si, že i trochu já. Dobře. Máš nějaký předzápasový rituál? Nemám jako rituály, který bych dodržoval každý zápas, ale spíš dodržovat nějaký harmonogram, kdy se najíst, co si dát. Často se sprchuju, teda před zápasem, to mě trošku probudí, takže možná tohle. To dělal Nadal, ne? Jo, vidíš. No, vidíš. Studená sprcha před zápasem. Hudba před zápasem, ano nebo ne? Když jo, tak jaká? Ano, v nároďáku většinou pouštíme z bedínek, když jedeme autobusem, muziku, a záleží to samozřejmě, hip-hop a rap patří k basketu, ale třeba když jsme hráli s tou starší generací, tak jsme to měnili a pouštili jsme Luci, pouštili jsme nějaký český pecky, takže to záleží asi na tom rozpoložení toho týmu. Kdo má nejhorší hudební vkus v nároďáku? Nejhorší hudební vkus? Tyjo, tak to je těžká otázka, to jako nechci nikoho házet pod autobus, ale... Hoď. Já přemýšlím právě, jako... Pro mě možná osobně, protože to není můj šálek čaje, tak třeba Vojta Hruban, ale ne, že by byla nejhorší, protože on je hodně rockovej, takže a co mě taky třeba baví, ale podle mě mi to k tomu basketu úplně nesedí. Jasně, Vojta Hruban. Předzápasový jídlo tvoje? Většinou něco lehčího, třeba kuřecí maso, nějaký těstoviny. Zbytečně to nekomplikovat. Kdo byl tvůj první basketbalový vzor? Michael Jordan. Proč máš v repre osmičku a v NBA jsi měl 31? Tak já jsem osmičku měl už na USK Praha a bylo to kvůli Vencovi Hrubýmu, který byl samozřejmě legendární rozehrávač vysokoškolského týmu USK, a vzal jsem to číslo po něm a vlastně myslel jsem si, že je to taky hezký si to udržet i v reprezentaci, a že v NBA osmička nebyla, v 13 jsem měl v Barceloně, takže je to hezký, že mi zůstalo takhle jako speciální číslo pro mě. Vybavíš si nějaký největší trapas, co se ti stal na palubovce, nějaký šak, ten full moment? No tak to mám úplně legendární. Naštěstí se tehdy ještě nevysílali všechny zápasy. Můj první zápas v nároďáku jsem si dal obráceně na sebe dres a nastoupil jsem se Satoranským tady, a bylo to v O2 Areně v Londýně před 12 000 lidma, takže zkuste to najít na YouTube, tak to, ale není to tam. Tak to musíme, tak to je velká výzva, to musíme. Jakýmu fotbalovému týmu v Česku fandíš? Slavia. Mhm. Oblíbený superhrdina? Asi Wolverine. Fajn. Oblíbený město? Praha. Proti komu? V České republice nebo? V České republice. Tak Praha určitě. Fajn. Proti komu se ti v NBA nejhůř hrálo? V obránce i tým? Obránce asi Jrue Holiday. A když jsem někoho měl bránit, tak bych řekl, že buď Steph Curry, anebo Kawhi Leonard. Oblíbený spoluhráč v NBA? Zach LaVine. Nejmíň oblíbený spoluhráč v NBA? Těch je víc. Dobře, necháme to tak. Necháme to. Hraju proti sobě Washington Wizards a Chicago Bulls, komu fandíš?
No, to je těžká otázka. Myslím si, že asi bych fandil Washington, protože jsem tam přece jenom byl delší dobu, ale na oboje ty angažmá vzpomínám rád. Michael Jordan nebo LeBron James? Michael Jordan. Budu říkat jména hráčů a co tě první napadne, mi řekneš. Kevin Durant. Pavouk. Steph Curry. Střela. Nikola Jokic. Naprostý unikát pro dnešní NBA. Giannis Antetokounmpo. Hříčka přírody. A mám tady toho Zaka, za klavín. Další hříčka přírody, ale asi bych řekl, že neuvěřitelně vstřícná osoba a dobrý kamarád, jak na hřišti, tak mimo něj. Který tým v NBA má podle tebe nejlepší fanoušky? Nejlepší fanoušky bych řekl, že má buď Boston nebo Philadelphia. Komu jsi fandil v NBA, když jsi byl malej kluk? Lakers. Fakt? Kobe Bryant, takže když jsem se díval na NBA nejvíc v tom období, kdy jsem chodil na přípotoční, tak jsme vždycky koukali na Kobe Bryant, kolik dával bodů a Lakers byla taková srdcovka. Chtěl bys být někdy trenér? Těžká taky otázka. Myslím si, že by mi to šlo. Snažím se tomu vyhýbat zatím, ale jak už to bývá, většinou ty hráči řeknou, že nechtějí být trenérem a pak skončí v té roli. Ale kdybych si měl vybrat, tak by mi nejvíc asi bavilo být trenér mládeže nebo prostě dětí. Aha. Oblíbený film? Těch je víc. Řeknu třeba 3. Shawshank Redemption, Inception a v poslední době se mi hodně líbil Whiplash. Kdo by tě měl hrát ve filmu? Z českých herců? Třeba. Ale můžou to být i světový hvězda. Hele, seš hvězda. Leonardo DiCaprio. Fajn. A z českých herců ještě kdo by mi mohl hrát? No a povídej. Tak Václav Neužil už si zahrál Zátopka, to je trošku větší legenda, než kdy budu, ale myslím si, že ten by je velice talentovaný na sporty, že ten by se toho nebál. To je dobrý. Top sportovní ikona pro tebe? Rafael Nadal. Ronaldo nebo Messi? Jelikož jsem hrál za Barcelonu, tak bych měl říct Messi, ale v něčem je mi hodně sympatický i Ronaldo. A to je těžká otázka, asi bych řekl Ronaldo. Sportovec, kterým by ses chtěl setkat? Tak, jak jsem už o tom mluvil, jednak Rafa Nadal. A je to můj veliký idol, nejenom po té stránce sportovní, ale jak vystupuje a líbí se mi ten jeho příběh. Zařídíme. Hádáš se s rozhodčíma? Myslím si, že trochu, ale není to nic jako extrémního. Třeba když to srovnáme s jinýma spoluhráčema, tak mnohem míň, ale třeba v nároďáku asi s nima prohodím pár slov, protože přece jenom v roli kapitána, lídra, člověk snaží udávat i to tempo na hřišti. Jaký jsi trash talker? Zkoušíš to? Ne, vůbec nejseš. Vůbec. Spíš takový vtipkování. Jo. Já prostě věřím tomu, že když jsem zkoušel právě ten trash talk, tak naopak jsem pak ztratil tu koncentraci na tu moji vlastní hru takže jsem z toho neměl nějaký benefice toho, že bych hrál líp nebo... Co musí udělat fanoušek, aby si se s ním nevyfotil? Musí mít fakt špatný timing, když jsem třeba s rodinou nebo s dětma a moc na to tlačí. Ale nestává se mi to moc často, hlavně tady v Česku. Snažím se víc stříc, ale nesmí právě se moc asi spát do toho rodinného času. Jaký byl tvůj nejlepší zápas v repre? Vím, že určitě přijdou nějaký, ale doteď. Doufám, že jich bylo víc, ale asi který se mi vybaví hned, byl asi proti Brazílii na mistrovství světa. Celkově ten náš týmový výkon byl skvělý, ale myslím si, že to byl asi jeden z mých nejpovedenějších výkonů. Sleduješ svoje statistiky, upřímně? Sleduju svoje statistiky. Hrál jsem v NBA, takže je to i potřeba, aby člověk byl v obrazu, ale nesleduju to na úkor toho, abych se deskoncentroval z té hry svojí. Tohle mě si zajímalo, Saty nebo Sato, co máš radši? To jsme se teďko nedávno bavili s manželkou, že mi říkala, že je ráda, že někteří lidi v Česku mi říkají Sato. Sato asi jako pro tu basketbalovou veřejnost, Saty mě říkají ty nejbližší kamarádi a rodina. Aha. Co se ti vybaví, když se řekne USK?
můj domácký klub. Vysoké školy se mi hned vybaví. Mm-hmm. A asi klub, který je vůbec tak spjatý s mojí rodinou, protože byly to dřív VŠka, táta hrál volejbal, děda pracoval pro klub, takže taky, řekněme, taková česká srdcovka pro mě. Co Sevilla? Sevilla je úplně nádherný město, myslím si, že doteďka toho o ní moc jako Čechů třeba neví, protože není tam přímý let a většina těch lidí, když letí do Španělska, tak je to Barcelona, Madrid, Valencia. A Sevilla je opravdu nádherný město a myslím si, že ty lidi mě tam vzali k sobě a za to jsem jim strašně vděčný, protože jsem tam přišel v 17 letech a mám fakt krásné vzpomínky na to období. Co Barcelona? Tak, novej domov? Novej domov, staronovej domov, velký očekávání samozřejmě, ale fanoušci se mnou byli v kontaktu během těch mých 6 let v NBA a já se na to strašně moc těším, protože mám skvělý, řekněme, feedbacky z toho, že když jsem podepsal do Barcelony, takže já se na to ohromně těším a těším se i na tu spolupráci právě s Honzou Veselým ve španělském městě Barcelona. Lituješ něco ve své kariéře dosavadní? Tak já jsem zastáncem toho, že člověk by během té své sportovní kariéry aktivní neměl ničeho litovat. Neměl by moc dlouho přemýšlet nad tím, co měl udělat jinak nebo ne. Já jsem vždycky, když jsem se rozhodnul, tak už jsem se nechtěl dívat dozadu a jenom dopředu, takže to si myslím, že se mi hodně často vyplatilo v mojí kariéře, takže myslím si, že ta situace, která je třeba teď nastala po přestupu do NBA do Barcelony, tak se nemám jako tu, řekněme, pardon, teď jsem se úplně ztratil. Já nestratil jsem se, ale chci to říct nějak jako dobrýma slovama, co se týče toho, že nemám žádný výčitky, že jsem měl něco udělat jiného. Nemám výčitky toho, že jsem nezůstal v NBA, a naopak, myslím si, že ten timing jsem zvolil dobře. Hmm. Říká se o tobě, že jsi hrozně soutěživý. Vybavíš si největší blbost, o kterou ses kdy sadil? Toho bylo spoustu, ale samozřejmě to bylo spíš v mých mladých letech, kdy jsem třeba začínal v nároďáku a ten tým byl poskládaný spíš ze starších borců, takže jsem se vždycky snažil soutěžit třeba o úplný blbosti, když jsme byli na jídle, tak i jak rychle s ním horkou polívku. Dostatečně rychle na to, aby mě pálila pusa. A bylo to, nejlepší na tom bylo, že to o nic nikdy nebylo, sázeli jsme se jenom o čest a slávu. Super, super. Co nejlepší umíš uvařit? Skoro vůbec nic, jako to je asi moje největší slabina všech slabin. Tak jsme na to kápli, že neumím vůbec vařit. Myslel jsem si, že se něco naučím, až se narodí děti a bude to potřeba, ale já vždycky říkám, že moje manželka vaří tak skvěle, že není potřeba. Ale určitě bych se do budoucna chtěl něco naučit. Je to tak. Jaký luxus si dopřáváš? Tak dopřávám si luxus, hlavně třeba když cestuju. Chci cestovat co nejkomfortněji, protože ten program je opravdu nabitý pro mě i pro rodinu. Ale myslím si, že neutrácím jako za vyloženě přehnaně luxusní věci. Jasně, mám rád hodinky, mám rád hezký oblečení, ale dokážu asi udržovat takovej balanc v tom. Oblíbená česká komedie? Kurva hoši, guten tag, Pelíšky. Vybaví se ti nějaká hláška z české komedie? Na první dobrou. Na první dobrou. A ještě jedna komedie, kterou mám hrozně rád, no. A to jsou Ece homo homolka, ta první, tam je spoustu těch hlášek, jako. Protože to nám to připomíná naší rodinu někdy, takže tam je, tam jsou jako hlášky typu, jako už plavba, už mě otravuješ, tak to jsou takový ty rodinný situace, které nastávají často. To je super. Tahle otázka mě speciálně zajímá, proč jsou New York Knicks nejvíc cool klub v NBA? Co bych se tě spíš měl ptát já tebe, protože já tomu naprosto nerozumím. Určitě i tím, že ten trh New York a Los Angeles je největší, ano, můžeme vidět triko fanouška velkýho, tak nevím, já si myslím, že prostě je to město, kam cestuje miliony lidí a všichni chtějí se podívat do Madison Square Garden, ale nechápu to moc, to
jako že pořád jsou takhle v popředí, protože vyhráli kolik titulů jeden mají? Máme dva tituly, do toho okay, nebudem zabrušovat, okay, nebudem okay. Do tohle zabrušovat. Poslední dvě otázky, co se ti vybaví, když se řekne Žižkov? Tak částečně i moje mládí, protože já jsem nevyrost vyloženě na Žižkově, ale na Vinohradech nebo na Flóře. Ale samozřejmě je to Praha 3, hodně často jsem tam právě jezdil na hřiště Pražečka, takže asi to mám spojený s tím basketbalem na Pražečce, kam jsme si chodili zatrénovat, zaházet. Poslední otázka, jsi pořád kluk z Flóry? Jsem pořád kluk z Flóry. No vždycky. Díky moc. Díky moc, hele. Těšilo mě. Čau. Čau.